Václav Soufalík, řeklo by se, králem dnešní kategorie dvojspřeží. Bylo to vážně tak snadné? Tak snadné to není nikdy, jo, prostě je to vždycky boj, je to o chybičkách, jo, o tom štěstí, však vidíte, že ta chybička dělá rozdíl po tom pěti míst, to není vůbec žádný problém, že, takže já si myslím, je to všechno o štěstí, jako všetci máme poměrně dobrý koně, jo, a potom, jako, dá se říct, že bez trenérovky šampiona nic, jo, prostě, tak je to nějak i o tom, no. Vy jste si připsal poměrně solidní bodový příděl už na Hradišku v rámci prvního kola zimního českého poháru. Dnes tady je hnedka dvě umístění na prvním a druhém místě. Řeklo byste, že vám ta menší slatinanská hala víc svědčí? No, to není ani pravda. Jako jezdím v Trojanovici, je větší hala a dovedu tam vyhrát. Spíš myslím, že v Hradišku byl horší povrch, že to hodně klouzalo a ty větší koně jak zaberou, prostě tak to jde do smyku, jo, prostě více ustřelují kužele. Jaká konkurence se dnes sjela tady ve Slatiňanech? 15 párů, to je docela dost. Ta konkurence je vždycky silná, jo? Prostě nemůžete podcenit nikoho, že? Je to o štěstí, jako říkám, jo? Prostě a konkurenti, ať je to pan Hrouda, jo? Prostě všecko jsou konkurenti, kteří umí jezdit, mají dobrý koně, jo? Prostě a potom je to, jsou to vteřinky, no. Velmi dobré první kolo, měl za sebou Jaroslav Pavel, bohužel v tom druhém kole o tu čelní příčku přišel. Co jste si říkal vy před druhým kolem, když jste byl za ním? Sice o kousíček, ale za ním. Tak říkal jsem si hlavně na čistotu, s určitou jistotou. Ono jde jeď rychlej, jo, ale pak se dělají chyby. Když jste sledoval jízdu Jaroslava Pavla, tam už ten úvod byl trošku rozpačitý. Já jsem ji neviděl, protože jsem byl venku s koňma, že, takže jsem ji neviděl, no ale tak doufal jsem, že chybičku udělá a bude to napínavější, no tak udělal dvě nebo kolik, nevím, no a vyšlo to. Zjevně jste ozdobou tohoto ročníku zimního jízdeckého poháru, představíte se i v Trojanovicích a potom tedy i v Lise nad Labem v rámci festivalu? Tak chci to jako odjet všechno už letos, když jsem začal, no a uvidíme, třeba to vyjde. V tuto chvíli vedete průběžné pořadí, jak důležitá je to pro vás informace? Tak informace je to vždycky dobrá, no, tak když je to na špici, je to vždycky dobrý, no. Každopádně díky za rozhovor a velká gratulace. Děkuju.